Přeju vám krásný poslední květnový týden. Začátek týdne může být výbušný. Pozorná bych byla hlavně tam, kde v tuhle chvíli bojujeme s nějakou závislostí, nepříjemnou situací, kde máme pocit, že nemáme úniku. Protože tohle bude začátkem týdne velmi pnout a bude velmi bolestivé a bude to o sobě dávat vědět. Nejspíš to bude chtít, abychom s tím něco udělali. Jako by nám osud chtěl ukázat, tudy ne, tudy fakt ne, tady se zničíš, člověče. Také se to může týkat zvýrazněných situací během novoluní v tom minulém víkendu. Ty se znovu ukáží a nedají nám pokoj. Tam možná zůstalo taky něco nedořešeno, nebo tam se začalo téma, které nás bude provázet v tuhle chvíli delší dobu. A teď o sobě dává znovu vědět, abychom neusnuli na vavřínech. Bude potřeba s tím opravdu něco udělat. A dobrou zprávou je, že se nám také ukáže, co přesně to má být. Ze zdánlivě bezvýchodných situací uvidíme cestu. Oddychneme si. A ten proces tady byl nastartován už během toho víkendu, kdy jsme nad tím takovým mlhavým a tajemným a až samotářským způsobem měli možnost přemýšlet. A tam, kde jsme vymaněni z toho starého a už jsme v nějakých novějších situacích, tak tady to pak může být o obrovské vlně nadšení z těch nově nabitých sil, tak tady se nám může jenom krátce ukázat něco z minulosti, že je fakt dobře, že už se máme jinak a lépe a budeme o to více vděční. A také je tu možno, že se nějakým způsobem skokově posuneme vpřed, pokud to tam už máme nazrálé. Oceníme sami sebe. A já bych řekla, že takové srovnání sil, ocenění sebe samých, ocenění toho, na jaké části své životní cesty se nacházíme, to bychom měli udělat v každém případě. Na jednu stranu uvidíme, kde ještě případně máme nějaké staré vzorce strachu, nejasností, pochybnosti, které nás brzdí v rozletu, uvidíme taky velmi dobře. A případně tam, kde si stojíme na těch nových plánech nebo nových cestách, kde sami sobě vadíme. Takže na to pozor, pokud něco nejde tak, jak by mělo, tak pravděpodobně tam tomu v té cestě stojíme my sami něčím z minulosti. Ovšem na druhé straně také uvidíme, jak pohodlné jsou nové boty, které už máme třeba nazuty a zase budeme se z nich těšit. Budeme se těšit z toho, že je konečně máme. Osud jednoznačně podpoří všechno, co mu rozhodným a jasným způsobem přikážeme. Vyslyší naše prosby, naše přání, která jsou velmi jasně formulovaná, kde jsme naprosto v souladu. Až takhle můžu být přísná. My musíme být přísní. Máme-li zváženo, rozmyšleno, máte to jak srdcem, tak myšlenkami, myslí, všechno dokonale připravené, pusťte to do toho éteru, pusťte to ze sebe a nechte osud jednat, ať vám něco přinese. Mohou to být velmi rychlé akce, které nám přijdou do cesty formou náhody, která uvolní cestu vpřed. A to by se pak mělo dít během toho od středu týdne ke konci týdne. Důležité je mít v sobě jasno, protože ty další dny tohoto týdne budou ve znamení chuti pečovat o to nové, co se nám v životě rodí. Takže pokud nám něco přijde, tak řekněme, přijde to do úrodné půdy. A opravdu by bylo vhodné, aby se skutečně něco rodilo, něco zlepšovalo, aby tam bylo něco nového, co nás nabudí k tomu, abychom měli radost ze života. Aby to chvění a touha po rozhodných novinkách byla vyslyšena. Možná najednou taky uvidíme něco ve svém životě jinak. Rozsvítí se nad tím světlo. Budou jasnější obrysy. Skryté se ukáže a to nám také může velmi ulevit v tom, abychom tedy řekli tak takhle teda ano, nebo takhle teda ne. A zase tam to rozhodnutí, které by mohlo být vyslyšeno. Notný díl takové péče může přijít i k nám. Takže ty novinky mohou být opravdu příjemné.
různá vylepšení do našeho života, různá pohodlí na duši, pocit odpočinku, možnost si vydechnout. To rozhodně není vyloučeno a i tomu bychom měli otevřít náruč. Může se nám dostat řešení z laskavých rukou. S víkendem nám potom sílí tlak na to, aby náš život byl kvalitní, vyrovnaný, aby to, co ho tíží nebo co neseme zbytečně, bylo minimálně vyřešeno do budoucnosti. Co nefunguje, co jsou ty staré rošlapané boty, to můžeme jednoduše odložit, vyhodit. A zase je v tom ta laskavost ruku v ruce s úlevnou rozhodností. Takže ta témátka se nám tady cyklicky malinko opakují. Ale dá se říci, že kdo ukáže tento týden odvahu, ten zvítězí. Tak já vám přeju krásný poslední květnový týden.